Lidská civilizace zná kov a jeho zpracování ve formě drátu už od pravěku a starověku. Měděné, bronzové a vzácně i stříbrné a zlaté dráty se tehdy používaly především k výrobě šperků, kultovních předmětů či jako doplňky zbraní. Drát se tehdy vzácně využíval i k opravám hliněných nádob a stažení prasklé keramiky, takzvanému heftování. Největší radost mám, když dělám vajíčka a motýly. Tady to vajíčko jsem dělala na výstavu do Mimoně a protože jsem chtěla něco symbolického, tak jsem udělala květ kuklíku, protože moje obec se jmenuje Kuklík. Tady tyhle šaty jsem dělala na naši první výstavu v Novém městě na Moravě už v roce 2011. Moje začátky byly motýly, pak jsem začala dělat klobouky. Když chceme připravit takovýhle klobouk si udělat, tak je potřeba začít si tady tímhle tím korpusem. Kladívkem to takhle poťuká, abych to měla pěkně zaoblený. Pokračujeme takhle dělání toho korpusu, toho klobouku. To trvá asi 17 hodin. Až udělám celý korpus, tak si musím připravit květy. Malé kytičky, poměnky, nebo vlčí máky. Ty se pak přidělají takhle na ten korpus. Udělá se mašle a za 37 hodin je klobouk hotový. Paní Věra Studená, profesním povoláním zdravotní sestřička, se zdrátnickým řemeslem seznámila prostřednictvím publikace o drátování, kterou dostala ke svému životnímu jubileu. Do té doby se věnovala především domácím ručním pracem, jako je pletení, háčkování a paličkování. Zejména dovednost paličkování mohla v pozdější době při drátování bohatě uplatnit. Díky publikaci byla jako samouk poučena o základech drátování a svoje znalosti a dovednosti dále rozšiřovala prostřednictvím cechu dráteníků a spolku Dráteník, s jehož členy je v úzkém přátelském kontaktu. Na tom srazu dráteníku každý rok se taky vypisovaly témata a takže jedno téma bylo já mám koně vrané koně, tak jsem udělala tady tuhle tu postavičku takového hošíka, jak jede na tom koni. Drátnickému řemeslu se naplno věnuje, dá se říci, od roku 2004. Svůj mistrovský kus předložila v roce 2011, za který dostala i certifikát. Ve své praxi sleduje především trendy a směřování k tvorbě a výrobkům dekorativního a uměleckého rázu, ale vedle toho ji nečiní jakýkoliv problém oplést a opravit například starý kameninový hrnec. Staří dráteníci, když chodili drátovat, tak používali železný žíhaný drát a když se pracuje se železným žíhaným drátem, tak se musí protáhnout v hadříku, abyste ho vypraskal, aby změknul a změnil prostě svoje vlastnosti. Do českých zemí byla znalost technologie drátenictví přenesena prostřednictvím podobných řemeslníků ze Slovenska, kteří spravovali a oplétali hliněné, porcelánové či skleněné nádoby. Největšího rozmachu zaznamenalo řemeslo na konci 19. století. V první polovině 20. století drátenictví začalo postupně zanikat. Až od konce 90. let 20. století zažívá drátenické řemeslo svoji renesanci, a to především tvorbou předmětu uměleckého charakteru.
Na drátování je potřeba různý druhy kleští, pak jsou dráty různý tloušťky. Vezmeme si ten drátek, uděláme si smyčky a můžeme to přidat k okraji toho talíře. A tady tohle to je speciálně udělaný lustr. Dělají se různé spirály a potom se takhle roztáhnou. A může se to přidat k talíři jako okraj. Ty smyčky se pak stahují slabým drátem k sobě. Já se taky zúčastňuji setkání dráteníků v Žilině na Slovensku. A ten rok byl téma hmyz. Tak jsem prostě udělala včelu tak, jak by měla vypadat. Další mojí etapou byly motýly. Ale mně se líbí, když je to trošku jako barevný. A tak jsem se naučila ještě do toho drátování předávat korálky. Ale protože mám barvu modrou ráda, tak jsem začala dělat modrá vajíčka a tento vzor jsem si vymyslela se srdíčkama. A mám ráda ty korálky, protože ty vajíčka dost oživí. V letošním roce 2021 bude paní Věře Studené udělen prestižní titul mistr tradiční rukodělné výroby z rozhodnutí zastupitelstva kraje Vysočina, a to pro její velkou oborovou erudici, znalost řemeslné technologie, její velkou dovednost a především také za to, že velmi obětavě prezentuje a předává svoje řemeslo prostřednictvím výstav, workshopů a lektorských kurzů široké veřejnosti. Do toho obloučku a tady na drátek. Drátování se mi líbí. Je to práce, u které člověk musí přemýšlet jenom nad tím, co dělá. Do rybníčka a tady nad tím drátkem nahoru z rybníčka ven. Jo? A udělá to tady tu smyčku. Tenhle klobouk jsem dělala pro svoji kamarádku do Francie, kde jsem dělala kurzy. Ve Francii jsem byla třikrát vždycky na týden. Zájem byl velký, která jsem nevěděla, kam dřív skočit. Máme nový projekt v zámku v Žďáře. Jmenuje se to Chytrá ruka. A tak já jsem tam už měla jeden kurz drátování v minulém roce. Přiděláme srdíčko a zvaneček je hotový. Já se těším, dokud budu zdravá, že budu moct drátovat a dělat si to, co mě baví, a jsem za to hrozně šťastná.